čau, dneska na stojáka a úplně mega fenomenální zprávička, totální novinka, Mavar, dámy a pánové, je ve vazbě. Ještě nedávno jsme viděli zprávy o tom, jak Mavar chystá další fajty, všichni uvidíme, nemáme věřit médiím, protože to jsou, chápeme se, a jsou všichni zlí a lžou. Kontroverzní zápasník Tadeáš Růžička je ve vazbě. Dnes ho tam poslal obvodní pražský soud. Předsedkyně senátu se obávala toho, aby trestnou činnost neopakoval. Náš štáb byl u vazebního zasedání jako jediný. Záběry, které vám teď ukážeme v reportáži, tak nikde jinde neuvidíte. Tak už jo, i na mém kanále. A tohle je Tadeáš Růžička dnes. Teprve teď ho nejspíš čeká ten nejtěžší zápas v životě. Bude bojovat o to, aby se co nejdřív do ringu vrátil. A hlavně, aby co nejdřív opustil věznici. Po sérii incidentů to ale nebude lehký boj. Má mít totiž na svědomí dlouhý výčet trestných činů a policistům už došla trpělivost. Pražští kriminalisté v polovině srpna zadrželi 26-letého muže, který je obviněn z několika trestných činů. I přesto, že soud v minulosti muži. Jako chceš mi říct, že my tady víme o tom, že Mavar dolískal borca, který byl vypnutý, to je zdokumentovaný. Mavar zbil borca, takže mu způsobil zlomeniny v obličejové části, to je zdokumentovaný, on tam toho má ještě jako víc, co zůstalo zalezlý a teďkom to vyleze. Uložil podmíněný trest odnětí svobody, muž ve své trestné činnosti pokračoval. Podle informací Krimi zpráv má Růžička na svém kontě také loupež nebo nebezpečné vyhrožování, údajně. Loupež. Jo, to si děláš srandu. Já vím, že měl nějaký problémy i s přítelkyní, že ji vyhrožoval a že jako tam probíhalo něco, i nějaká hysterie po městě, fakt jako mazec nějaký, ale toto? Chtěl po zaměstnankyni rychlého občerstvení pití zdarma a to kvůli tomu, že je zkrátka známá osobnost. Tak počkej, ale hej, tohle to tomu našili asi docela zajímavým způsobem. Já jsem influencer, já to chci gratis. Přepadení. Jo? Vykrádačka, OK. Obsluhy se zastala jiná žena, které následně muž začal také vyhrožovat. Vzhledem k tomu, že obsluha občerstvení muže již znala z dřívějška a také znala jeho minulost, měla obavu o svoje zdraví a svůj život. To se jako nedivím. To se možná o ten život, spíš jenom o to zdraví bych měl obavu, protože on Mavar jako mívá černo. Ale teda toto je mazec. Jenže nebezpečným vyhrožováním to neskončilo. Zatímco detektivové na případu pracovali, měl o sobě dát Růžička znovu vědět. Tentokrát ještě s posilou v podobě maskovaných kamarádů. Tato skupina pronásledovala několik dalších osob a to naprosto bezdůvodně, přičemž došlo i k loupeži. To si děláš srandu. To je takovej magor? Jako až tak? Jakože. Tyjo, tak toto mě hlava nebere. Toto mě hlava fakt nebere, se přiznám. Mě si celou věc převzali kriminalisté, kteří po provedeném šetření obdrželi od státního zástupce souhlas s zadržením osoby. Po zadržení Tadeáš Růžička putoval rovnou k výslechu a následně ho policisté eskortovali sem do Kongresové ulice do cely předběžného zadržení. OK, klient byl vzat do vazby podle paragrafu 67 písmeno C trestního řádu, to znamená do předstižné vazby. My jsme si dali hned po vyhlášení usnesení stížnost, takže to rozhodnutí bude přezkoumávat Městský soud v Praze. Podepsal pro CNN Prima News Růžičkův advokát Tomáš Dvořáček. Blbý je, že soud i ostatní instance mají strach z toho, že Mavar bude páchat další trestnou činnost. Já osobně teďkom nebudu Mavara hejtit. Mně se Mavar líbil jako bojovník. Tady to nemá úplně jako plný mozkové hmoty, je tam trošku jiná hmota, která vychází z druhé strany člověka standardně. Jako bojovník měl našláplý a jako fighter, jako profesionální fighter měl našláplý neskutečně dobře. A nechápu, jak si někdo dokáže takhle zkazit start skvělé kariéry. Jako takhle to odprásknout, takhle to zlikvidovat. Byl bych rád, kdyby Mavarovi ten trest, který si odsedí nějakým způsobem, prospěl. Kdyby ho to prostě napravilo. Jo? Je to trestně nápravné zařízení. Ale já mám takovej pocit, že Mavar se tady zatvrdí a bude tvrdit, že je to chyba všech ostatních a on je v pohodě. Ale mít za sebou napadení, loupeže, vyhrožování, já bejt majitel jakékoliv fight organizace, tak mu nedám šanci. Jo? U Mikea Tysona, tam, a to jsme řešili už minule,
u Mikea Tysona po té trestné činnosti probíhaly ty šance dál. Ale Mike Tyson měl problém s jednou jedinou trestnou činností. A to byly nevybitý splašený pěsti, který prostě zrovna nebyly v ringu. Tam pochopíš, že mu majitelé fight organizací a provozovatelé fight sportu dávají dál šanci, protože to furt jenom o tom fight sportu a o té agresi, o násilí a tak dále. Ale tady toto je komplexní trestná činnost. Toto je prostě to, že máš v hlavě seno. Ty si vyjednáš zápas proti Sivákovi, máš dostat mega a máš potřebu někde chtít něco zadarmo? Jako nebudu platit za ten drink, který stojí 20 korun, protože já jsem známá osoba, já jsem tady známá firma, brácho. Já ho fakt nechci hejtit. Prostě já jsem to říkal už jednou, ne-li jednou i víckrát, že ten kluk patří do klece. Do fight klece, jo? Nemyslím to nějak špatně, jako ne do zoologické zavřít nebo něco, prostě patří do fight klece, patří do oktagonu. No, tak klec jako klec, no. Co si budeme vykládat, jestli jsou tam bříže nebo pletivo, to už je věc druhá. Takže tak, dejte mi vědět, co si o tom myslíte, protože toto je fakt mazec. Ještě když jsme poslouchali Mavara, jak si domlouvá, týden zpátky jsem poslouchal, jak si Mavar domlouvá další a další zápasy. Na pár let asi bude mít klid, no. A pak se fakt budu divit, jestli mu nějaká fight organizace dá šanci a možnost se předvíst znovu v tom fight sportu. A uvidíme, co s ním kriminál vůbec udělá. Jestli se napraví, anebo jestli se fakt zatvrdí. A bude to ještě horší. A pokud se zatvrdí, tak ho čeká jedna jediná budoucnost. A to je cesta z lochu do lochu. Nic víc, nic míň. Takže bych Mavarovi doporučoval, aby se nad tím zamyslel, aby to fakt vzal jako velký restart a šel do toho s velkou pokorou a hlavně z toho s velkou pokorou. Na YouTube dejte komentář, odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na Twitch pokecaci. Máme tady zase nějakou stovku lidí a čekněte mi Ko-fi za každou podporu, budu neskutečně vděčný. Mějte se krásně a podělte se o svůj názor. Čau.